Kde je? Kde je mý jméno? Pomeranči, co to čteš? Blbej rozpis hráčů, nejsem ani v jednom týmu. Páni, věříte tomu? Já to odstartuju. Seš jabko? Děcka, tohle nejsou týmy. Ale jsou, bude ohromný zápas a všechno. Jo, saláti proti smutí. Hej, au. Páni. Jahodo, co se stalo? Spadl jsem na hubu. Jupí. Co? No co, díky tomu můžu hrát za smutí. Ne, mě ze hry nikdo nevyšoupí. Jahodu si mu odřízli. You are. Kámo, to nejsou týmy, to jsou recepty. Hele, doufám, že tam nejsem. To těžko. Seznam trapáků je v dámských šatnách. Hele, to je párek ptáků kiwi. Kiwi, pane bože, ty jsou na seznamu. Si piš. Ne, to není dobrý, musíte zdrhnout. Tyjo. Hele, co se... Ale ne. Umíte se smísit s davem. Tiši, co je tu za brajgl? Saláte, musíš vypadnout. Jo, hlavkou vpřed. A proč to? Běž, nebo to brzy zlistíš. Proč? Teď jsem přišel. Okamžitě, odsud uteč, honem. Uteč, dokud můžeš. Tomu říká pohazovat hlavkou. Ale ne, už je to tu zase. Tomu říká rychlý prolistování. Tak naposled, tohle není hra. Nejsou žádná pravidla. Jenom, počkat, to je ono. Vždycky, když si s nima začneme povídat, tak je někdo rozseká. Nebo rozmixuje. To je jedno, jde o to, že když třeba budeme držet jazyk za zuby, tak se nic nestane. Mám držet jazyk za zuby. Přesně. Ale to jsem nikdy nedělal. Jo, tak jak se tady máte? Hej, jabko. Kámo, sklapni. No jo, vlastně. Hej, mluvím na vás dva. Ne. Šš. Halo? Ne. Tiše. Hej, co je s tebou, kámo? Krom toho, že si pomarač. Hej, pokojská, proč to tady neuklidíte? Tiše. Co se děje? Nemůžeš otevřít pusu? Asi je trochu citrezaval. Zásah. Co jméno kámoše? Pan Zelenáč? Omlouvám se, že jsme ti chtěli zachránit život, ale ty jsi musel být jabko. Ale víš ty co? Co? Nož! Do toho! Co je? Prošvihli jsme zápas? Nazdárek, pomerančo žrouti! Děkujeme za 100 000 odběrů a doufáme, že nás bude brzy 200. Jo, a nápisy ve videu nebyly počeštěný, protože by to bylo časově moc náročný. Ale i tak doufám, že nám dáte like. Mějte se pomerančově. Nož!